Ahoj děti, podíváme se na stranu 29 na úvodní žlutý rámeček. Je o násobení a vidím, že v tom násobení oba dva činitele tady v těch spodních řádcích jsou zakončeny nulami. Jak se to počítá? Zjednodušená pomůcka. Je-li činitel nebo oba činitele zakončen nulami, činitele vynásobíme bez nul a nuly s obou čísel připíšeme za výsledek tak se podívám tady na ten poslední řádek. 3000 krát 200, vynásobit bez 0. 3 krát 2 rovná se 6 a teďka tady jsou 3 nuly, ty jsou tady, tady jsou 2 nuly, ty jsou tady, takže to je dohromady 5 nul, ty jsou takhle, takže to je e, rovná se 6000. 600 o tomu rozumíme. Tak jdeme na první cvičení, přečteme si zadání, vypočítejte. Tak jo, 40 x 3 bez 0, 4 x 3,

Víte co, já budu říkat? Příklady chvíli počkám a potom to vypočítám já, abych vám dal šanci že si to spočítat sami. Tak, 5000 30, 15 a 40, 150 000, 900 x 70. 63, 9 krát sedm a 3 nuly, 63 tisíc. 60 krát 700. Čtyřicet dva tisíc. Třista krát čtyřista. Dvanáct, sto dvacet tisíc. 30 x 7 000. 3x 721 210 000. Tak teďka to zkontrolujeme. Dívejte se, já se dívám tady a ještě tady máme to správně. Tak a já si myslím, že tady sloupeček C a sloupeček D Si na chvíličku přerušíte video a na papír napíšete výsledky a já vám za chvíli to řešení ukážu. Ano, tak vypnout video a počítat. A zapnout video, máte a jdeme na řešení. Tak... 800 160 270 160 tisíc, 45 tisíc. Dčko, sloupeček, milion, 80 tisíc, 42 tisíc, 10 tisíc, 24 tisíc. Tak máte bezvadný, tak já si myslím, že na násobení, když činitele jsou zakončeny nulami, vůbec nic není.